Ahoj, ahoj, ahoj. Zdraví vás krafáku dalšího dílu naší 10. série. Tentokrát jsem tady u sebe v základně. Mám krásný křídla. Dal jsem si na ně American Mending z knížky Pohoda. Pohoda a vůně a chuť domova. Jinak jsem si udělal 3 shulker boxy. Bílej, oranžovej a černej. Kdo nevíte, jak se dělají, tak když vezmete... Počkej, já jsem měl někde bednu, tadyhle. Musíte mít 2 shulker shelly a dáte nad sebe v craftingu shulker sheru, klasickou bedničku a ještě jednu shulker shell a to vám vycraftí shulker box, který v základu je fialovej a stačí vedle sebe dát jenom libovolnou barvu, takže si vezmu prostě nějakou barevnou kitku, třeba žlutou. Udělám si žlutou barvu a mám žlutý shulker box. A dá se pojmenovat, normálně ho vykopete, oni jsou přenosný, nepotřebujete na to silktačovej krumpáč, stačí libovolnej. A vezmete ho a dáte ho do kovadliny a můžete ho pojmenovat. Takže já mám oranžádu, mám bílej boxík a máme black box. No, další super věc, která je v shulker boxu, že když tam máte nějaký věci vevnitř a máte ho v inventáři a najedete na to, tak vám to vypisuje věci, které jsou tam uložené takhle v tomhletom jak by se tomu dal říkat, popisný okýnko. Takže to je k tomu. Jinak se asi nic nezměnilo od minula, já jsem teď nehrál offscreen prakticky nic. Poněvadž jsem na streamu dostal od Mefíka hru, která se jmenuje Graveyard Keeper a teď jsem ji asi 3 dny v kuse hrál. Tak počkej, já si vezmu tohle. Takže jsem se vůbec nedostal k Minecraftu, vůbec. Hele, ještě mám Endrody, ty by měl dát sem, světýlka. Proč mám u sebe žebřík? Nevím. Protože jsme měli hodně dobrodružství a už mi to i docela lidi psali, 1, 2, 3, šup. Už mi to i lidi psali do komentářů, tak si dáme jeden díl, kde budeme stavět a dneska bych si rád postavil malou farmu. O, krafák, farmu měl, hija, hija, ho, na malou farmu na pumpkiny a melouny, automatickou. Pozor, jo, první redstone, myslím, že úplně první použití redstoneu, že tady nikde nic vůbec nemám z redstoneu ani trochu. No vlastně jo, kecám, v AFK Fish Farmu, tam mám pár ďupků redstoneu, to je pravda, no, OK. Tak, ale nejdřív si musíme postavit nějaký baráček, ve který ta farma bude. Ten baráček bude stát tady, dost možná budeme muset zrušit tady naše jezírko. Postavíme si jinde jezírko, uděláme si tady někde, možná třeba tady, nebo tady, takový přírodní jako jezírko, no přírodní úplně ne, ale jo, jenomže já tady mám, to bych musel vyplnit, ale počkej, uděláme si tady takový nenápadně vytvarovaný rádoby přírodní jezírko, vezmeme si ten, aspoň vidíte, jak to vypadá, když já stavím a když nad tím přemýšlím. Vezmeme si, možná bychom mohli dát na dno jezírka písek. Co si o tom myslíte? Písek a dirt. A pokud budete vidět, jak to vypadá, když já stavím, že to není zase takový zážitek a jakmile se dostanu do přemýšlecí fáze, tak to bude úplně katastrofální. Tak, uděláme si tady... Tady byla stará farma u toho úvody. To tady zůstalo a... Asi to tady zůstane navždy, protože nemám důvod, proč to tady nějak zadělávat. Kromě toho, když tady něco budu stavit, jako třeba teď, že jo.
Tak. Uděláme ta písečný dno, což znamená takhle. Tak. A teď tam dáme vodu. A budeme potřeba udělat nekonečný zdrojáž vody. Ten si vytvoříme takhle. Tak. Dáme vodu sem. Dáme vodu sem. A sem. A tím by to mělo být hotový. Teď si přeneseme naší akvarijní rybičku. Tak. Dáme rybičku do jezírka. Možná by se to jezírko mohlo udělat takhle. Jejda. Jejda, jejda. Utíká nám tady voda. Tak. A máme rybičku v jezírku. Paráda. Tak, tím pádem my můžeme zrušit tady to jezero. Naberu si ještě vodu. Protože tady to budu potřebovat trošičku upravit terén, asi si myslím. Já budu chtít asi stavět tady mezi těm třima, asi jo. Takže uděláme drobnější úpravu terénu, aby to vypadalo aspoň trošku přirozenějc. Doufám, že to tak dopadne, že to nedopadne úplně katastrofálně. Takhle, kdybych udělal takovýhle, jo, tak to bude. A já vlastně využiju tyhle ty sloupy, které podpírají jakoby tu zeď. A z této strany to vlastně bude tvořit rám toho baráku, jestli si rozumíme. Já doufám, že si rozumíme. Tak já to tady trošku srovnám, aby to vypadalo lehce přirozeně. Jak to bude široký? Moc ne, ale i přesto tady udělám takovej nepravidelný tvar, tak aby to nevypadalo moc hloupě. Není nic horšího, než když srováváte terén a okolo jsou všechny dlouhý, rovný schody, který mají pravý úhle. To vypadá hrozně. Takže takhle je to mnohem lepší. Já se skočím vyspat. Nás tady neotravují potvory. Šupky, dupky a hop. No a tam teda postavíme, nemám přesně představu, možná, jako byl by možná hezký skleník, kdyby to byl, jakoby, ale na to nemám dost skla a nemám ani dost písku na to, abych něco takového stvořil. Hele, máme tady maso, jsem si tady dal vypalovat z nějakého důvodu, asi jsem měl hlad. Takže já bych sem udělal normálně ten frame na to. Uděláme tady tři, klasicky, prostě všechno tři od sebe. Nic jiného ani stavět pomalu už neumím. Takhle dlouhý, nebude to moc velký? Ne, nebude. Já teď nevím, jestli to mám, asi jo, hele. Zakončíme to, uvidím, zatím nemám. No tak to se mi povedlo. Mám u sebe sekirku. Tak. Já vím, jak bych to mohl udělat. To by možná vypadalo zajímavě, kdyby jsme to udělali takhle. Jo. Akorát teda opravdu to budu muset teda narvat sklem. Že bych to dal glass paint.
Tady nemusí být nic, tady musí být něco. Tak to uděláme prostě skleněný. Uděláme to opravdu jako skleník. Sice nevím, jak se to sem bude hodit, ale uděláme prostě skleník. Když se mi nebude líbit, tak hele, zbořit to můžu vždycky. Co není z bedroku, to zbořím. A z bedroku to nebude, protože z bedroku se dá stavět. A to bylo moudro dne od Cekrafat, jo. Tak. No, to bude dobrý, to bude dobrý. To bude dobrý. Já bych možná mohl dát, možná bych to tady mohl propojit ještě. Jakože takhle. A tady. Aby to udělal uzavřený rám. Tak. No a teď teda vezmeme sklo a minimálně na strop bych dal to sklo, když už ne jinam. Tady 23, to je hodně málo. Dalších 17. Neuděláme ho barevný to sklo? Asi ne, veď. Connective texture, zde bych měl, to by bylo super. Stále nemáme ten Forge. A Optifine je, ale je to alfa verze, která aspoň podle toho, co jsme se bavili s lidma, není úplně jako nějak jako mega dobře funkční, takže já stále říkám, že Optifine není, protože prostě čekáme, až bude Optifine plná verze, jo. Bude taková zajímavá stavbička tohleto, možná, že tadyhle bych to mohl udělat takhle. Co? Tak. Teď nevím, jestli tady dát sklo. Tady budou dveře, ale tak to sklo tam může být, že jo. Tadyhle z boku. Ne, víš co? Tady bych dal ty glass paney. A tam, kde budou ty dveře, tak tam necháme buď to ty skla celý. Já protože mám silk touch, tak si to vykopu. A glass paney mám i nějaký hotový dokonce. Budu muset vyrazit na písek, udělat nějakou písečnou výpravu. Konečně, ten silk touch je prostě úplně nejlepší, no. Na cokoliv. Teda na cokoliv. Když uděláte cokoliv chybu, téměř s jakýmkoliv materiálem, tak silk touch je váš největší kamarád. To tomu dodá aspoň nějaký tvar. Tady to... Nevím. Udělal bych dveře, jaký dveře jsou ty mřížovaný? To jsou junglový, ne? Junglový dveře jsou mřížovaný, myslím. Máme jungle wood. Ne, oni to změnili. No tak ty jo. Tak jaký dřevo ještě máme? Měl jsem u sebe... Hej, kam jsem dal to břízový dřevo? Já ho měl u sebe. Si to pamatuju, jak jsme se bavili o tom kraftění těch, že jsem měl u sebe bílý dřevo. A teď ho nemám. Dělají ze mě srandu, kam jsem ho dal? Nebo se mi to zdálo? Ne, to se mi nemohlo zdát přece.
Tak asi už jsem to taky ne. Dveře z tohohle dřeva víme, jak vypadají. To jsou tyhle ty spruce. Ty taky nechcem. A dark oaky vypadají. Jo, to jsou takový ty s těma zlatýma. A máme ještě nějaký dřevo, který jsem nevyzkoušel. Vyzkoušeli jsme jungle, dark oak, břízy, oaky, tak to jsou klasické dveře. No tak uděláme asi ty jungle, no. I když nevím, proč je změnili. Ale dáme tam ta jungle dveře. A uděláme nějaký další panílky. 32 asi bude stačit, si myslím. No a rozhodnu se teda podle toho, já bych tady měl teda udělat tohle, že jo. Dáme sem tohle. Buď to ty dveře dám takhle, ale já je spíš dávám vždycky takhle, aby to bylo zvenku, jakoby vystouplý. No a k tomu se nehodí ty panely. Ale úplně jako celoskla tam dávat nechci. Což znamená, že bych tam mohl dát třeba dřevo vedle, jen tak, aby... Tak. Jen tak, protože můžu. No hele, a... Skleník je postavený, plus minus autobus. Akorát vevnitř teda ještě se neskleníkuje. Budeme tady chtít určitě nějaký světlo. Tím jsem si naprosto, ale naprosto jistý. A na zemi to bude vypadat ještě hodně jinak. Kytku tady nechcem. Tak. Takže teďkom potřebujeme vycraftit nějaký věci na tu farmu. A ty věci zahrnujou například čestu, aspoň dvě. Železo. Redstone. Nether quartz. Chceme hopper. Chceme nějaký pistony taky, takže potřebujeme cobblestone, pro který si musím dojít do mýho vzdáleného skladu. Cobblestone je tady. Potřebujeme, to je všechno. To bude obyčejný piston, potřebuji těch pistonů víc. 5. 5 je zajímavý počet, ale potřebuji jich ještě víc, asi si myslím. 6. Kolik tam mám? Dám tam 9 míst, kolik tam zvládnu zasadit těch. No hele, když budu mít víc pistonů, oni se asi časem nestratí, takže uděláme pistony všechny. Mám trošku přeplněný inventář, čili zbavíme se věcí, které momentálně určitě nebudu tolik moc potřebovat. Tak. Nyní potřebuju tyhle blbce, co se na to koukají. Observery. 3 observery, to si myslím, že bude tak akorát počet. A to je zhruba všechno. Mám u sebe enderperlu, kterou úplně nepotřebuju u sebe mít. Stmívá se, pojďme se vychrupkat. Chrupky, chrupky. Čili zhruba 20 minut máme nahráno teďkom, protože 10 minut je Minecraft den. Docela by se mi líbilo, kdyby tady existoval nějaké možnosti natáhnout dny. Jako i třeba na úkor noci, ne? Že by si nakonfiguroval prostě, že chci, aby dny byly dlouhý, prostě 30 minut, a pak by noc taky třeba měla 30 minut, ale když se člověk vyspí, tak je mu to jedno, jak je dlouhá noc, že jo. To bylo další moudro dne od Sefura. Hele, tady bych to udělal asi takhle, jo. Vezmeme observery a pistony. Tady bude cestička, respektive voda, nebo voda může být
To je jedno, kde bude voda. To je jedno. Když tady bude farmland, tak sem porostou, takže tady bude tohle. Takže tady bude piston, piston, observer. Je dotočený dobře, ten observer? Není dotočený dobře, že jo? Ten musí být ksichtem tam, kam se kouká. Já asi zbořím tuhle zeď. Jak se staví observer? Nemá ksicht. Musím tam dát blok, na který jsem... Když nevím, s tímhletím blokem moc neumím. Že postavím takhle, tak kouká... Jo, takhle se musí postavit observer, OK, takže... Blok, blok. Odkopu tu zeď, abych tam mohl pracovat. A taky by se mi líbilo, kdyby v Minecraftu existovala možnost loop music, jo? Že prostě hraje furt hudbu, jo? Že by tadyhle prostě options music a tadyhle u music by někde bylo zaškrtávátko loop music a prostě by to hrálo soundtracky pořád dokola. Ale my máme vlastně, hele, já vlastně mám CDčko, my bychom si mohli pustit vlastní hudbu, viď? Že jo, já mám CDčko. No jasně, máme Vard hudbu. Tak my si můžeme udělat jukebox, ne? Jak se dělá jukebox? Co na to potřebuju? Trochu dřeva? To bude v redstonech, ne? Jukebox. Noteblock, to není ono. Jak se dělá jukebox? Já jsem myslel, že se dělá takhle. Jo, dělá, a já tady mám recept. Fajn. Tak sleduj, jo. Postavíme si někam jukebox. Máme CDčko. Zrovna dost... pohřební písnička, bohužel. Ale má se rozjede. Tak. Akorát, že takhle, jak to se hraje z toho jednoho směru. Ale je to dost nahlas, co? Tohle to bude asi volume bloků, co? Zdá se, že to moc neovlivnilo ani tak. Tak to mi vadí, jak to... Jak se to střídá zprava, zleva, jak se k tomu otáčím. Nehraj. Tak. Tak hele, a tohle by mělo fungovat tak, že tady za tím observerem bude blok, ten dostane redstone signál a když sem dám tečky, to nepovedlo, jsem to spad, tak by to mělo fungovat, že na když se tam provede update před ním, tak to vysune ty pistony. Ukáž. Yes. Yes. Paráda. Akorát, že já jsem to postavil vlastně... Vlastně blbě. Vlastně i když dobře. Blbě i když dobře. Bude to trošku jinak ta farma fungovat. A to vůbec nevadí. Akorát, že mám tři... A tak já budu pěst, asi víc dýní se mi bude hodit, než melounů, že jo. Tak, hele. Tady poteče voda. Která poteče sem, tady bude hopr. A tady bude česta. Z těch dveří se člověk daleko nedostane, ale to nevadí. To není mým cílem momentálně, takže dáme sem čestu, do ní bude koukat hopr, tak, a teď tady ta voda bych potřeboval, aby se tady zastavila, a upřímně řečeno teď nevím, jak tady v tom aquatic updateu to mám udělat, jestli když tam dám cedulku, jestli to stačí, nebo to nestačí.
Co myslíte? Co tam mám dát, aby se to zastavilo? Žebřík možná, kdyby jsme tam dali. Zkusíme tam dát žebřík. Jestli zastaví vodu žebřík. Zkusíme to, jo. Co se stane, když sem naleju vodu? Jo, dobrý. Paráda. Takže žádný starosti nemám. Žebřík funguje úplně na pohodu. Počkej, když spadne nějaký item sem. Jo, tak ho ta voda odnese. Ale nespadne do hopru. Jak to? Aha. Tak to je zrada, zradovičná, zradojevna. A když počkej, když ho hodím tady otať. Jakože některé itemy, jako oni většinou budou padat tímhle směrem, jo, ale když prostě spadne tady na kraj, tak se sekne o ten žebřík, což se mi moc nelíbí. No, nebo bych to mohl udělat takhle, že dám vodu i sem a když tady ten žebřík zruším, tak to poteče jakoby přesto a to nevadí, že jo, jakoby. A když ten žebřík dám sem, to je žebřík. V truhle je žebřík. Tak to by mohlo asi dost vyřešit všechny moje problémy. Česta zůstala suchá a tady všechno, co sem poteče, tak spadne do toho, že jo. To tam prostě spadne. Jednoho dne, když se to tam zpomalí, ta voda nějak má větší dynamiku. Přijde, že jako ty itemy mnohem víc plujou. Ale jednoho prostě se to tady uklidní a spadne to do toho. Čili to je zhruba celá farma postavená, jo, aby jsme byli upřímní zcela, protože já teď jediný, co potřebuju, je mocný farmářský nástroj a nějakéžto semínštoš. Máme pumpkiny, dva pumpkiny potřebuju a jedny melouny. Melouny nemám. Já tady nemám vůbec meloun. Jakože tady nemám, jo mám. Já jsem akorát slepej. V pořádku. Tak. Dva pumpkiny, jeden meloun. Vzhledem k tomu, že to je, řekl bych, mělo by to být na spamčankách, tak. Takže hele, sem zasadíme meloun. Sem zasadíme pumpkin. Kdo teď netušíte, proč jsem to udělal takhle, tak já vám to vysvětlím, jo. Od 1.13. Když vyroste meloun nebo pumpkin, tak se na sazenici provede update, jo. Čili ten observer, i když to bude plně vyrostlý a vyroste na jednu stranu prostě ovoce, tak se provede update tohohle klásku tady a vysunou se ty. Já by sem tu farmu mohl ještě vylepšit, řekněme tím, že by sem dal místo tohohle sloupu další observer a sem dal další semínka. Tím by jsme jakoby tu farmu jako zrychlili, ale jako nechce se mi upřímně, jo. Přijde mi to zbytečný. No a teďkom už jediný, co uděláme, je, že tady doděláme zeď, aby tady byla. A nikdo nic neviděl, nikdo nic neslyšel. A vlastně je farma hotová, jo. Teď už to můžeme nechat růst a farmařit. Tak, samozřejmě dáme nějaký světla sem, aby jsme tady neměli nějaký potvoráky zbytečně. No a hotovo. Já bych to nazval za úspěšnou farmu. Ještě by se možná, když jsem u těch světel, postavíme torčky takhle na ty
na ty observery, aby jsme tady měli dostatek světla. Možná, že můžu dát pryč tady ty torčky z těchto těch bloků. Případně můžu ještě nahradit tady tu trávu něčím, ale hele. První automatická farma na cokoliv. Postavená, možná první a poslední. Že bychom mohli dělat farmu na kaktusy, ne? Tam není potřeba vůbec žádný redstone. Sugarcany taky by šly udělat, že jo? Samozřejmě observerama velice jednoduše. Když se mi takhle hezky setmělo, tak já možná tady naházím pár torček na nějaký temnější místa. Když to vidím, jak to tady vypadá. Ať jsme zase o kousek blíž nějakému bezpečí. Posledně se mi u krav spavnul nějaký hnusák. A to je proto, že tam je tma. Počkej, já skočím tady do toho. Nebo nemusím do něj. No možná, že... Počkej, dáme je. Sem dáme torčku. Sem. Já se přes ty krávy nedostanu nikam. Sem dáme torčku. A to už jsem je trošku protřídil, krabičky. Už je tam míň. Ovcí máme taky dost. Podívej, bude hromada vlny. Jim dáme sem torčku. A dáme ještě nějaký světlo sem. A sem a máme všechny pochodně využitý. Tak, no a tak jste viděli, jak stavím skleníkose kose a farma může farmařit krásně. Tak, doufám, že jsem uspokojil všechny stavby chtivé a máme teda krásný, no krásný. Máme skleník, hlavně funguje, tak je to asi nejdůležitější. Máme tady pavouka, který jsem někam vyhodil šípy, takže po něm nemůžu střelit. Pavouka, který přestane fungovat, jenom co do něj seknu. A on mi nic nedropne. Je rošťák. Tak dobře, já se s váma loučím pro tento díl. Mějte se hrozně moc hezky. Děkuji vám za pozornost. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když ho nazdílíte třeba mezi kámoše, dáte palec, hezký komentář a tak dále a tak dále. Mějte se moc hezky, loučím se. Ahoj! Čauky čau, mějte se.